jsem zaspala. Takže to nebudete jíst? Vám to řeknu rovnou, mě to možná raní. Takovou dobrutku. S Janou by těžko někdo vydržel. Byla jsem daná krátce. To bylo mé nejhorší rozhodnutí v životě, co jsem kdy udělala. No miminka moje chlupatý, oni tady plakali. Mě je strašně blbě, já jsem unavená, spruzená, jsem přežraná, je mi nepříjemně, je mi tady hnusně, chci jet na sever, nechci tady bejt. To je masakr, co tam budeme dělat venku. Došlo na oblíbený handwarmer. She is a Czech celebrity, Jana Henníková! 3, 2, 1, To jsem asi úplně neodhadla. Já budu muset asi začít něco dělat.